Ja, du kör! Man fick, då stann fick. Jag som är happy. Push då, jag som är happy. Och jag är happy. Rakovická zastávka, lom, teda točná. A sedí tam dva osamělí. Dva osamělí. 17letý a 13letá. Míša Hubová. A Dušan Váleš. Jako Váleš. Mám v píči válce. Duší. Co tam je? Ježíš, to je hrůz. Nechoď tam. Nechoď tam! Říká mi, ať tam nechoď. Vole! Je nejdem se projít na polňačku zas? Nejdem sem. Tam ona to zkoušela, jestli poletí jabko ve vítru. Ty jsi mi rozšlápla nohu! Dušanku, já tě mám tam! To jsem měla natočit, kurva! To bylo jako kruté, jako ty tak sedíš. Hod oštěpen. Ona tak seděla, ne? A tak prostě. Tak mě chytla za ruku a... Duši, já tě mám tak ráda. A furt to opakovala. A ty máš tak hezké tričko. Ty má hezký design tam. Ty máš úplně svaly, tak mi máš tyho. Ostatníku. To se lekla. Míša hází oštěpem, au! To je oštěp. To je můj oštěp. Máš ho. A to jsem já! Hod do okna. Hod do okna? Ne, jak se s tím háš? Ne, tak se já! Co? Hej, běž s ním a já tě budu honit, běž. Tam běž. Je, jste blízko. Je, kurva. Já nemůžu jet. Tak utíkej. Pak se po něm musíš hodit. Jo. Já to chčívám. Ještě. Druhý pokus. Kde je? Jo! Karla. To bude dobrý záběr, taky Kerry Megan. Dobrý záběr nebo dobrý záběr? Taky dobrý záběr. Tak, Ukáž. Ne, tady se nejde vidět, ještě. Ty pičo! Pusť to! Počkej, ukáž to. Skurví to. Já to chci vidět. Ty jsi to... Dík! Jsem to tam chtěla položit. Drž. To! Chci zdržet. Kdo ví, co s tom bylo? Tanky. Já vím. Kurev. Kurev.
ty vole. Dej mi to. Hej, já už natáčím jednu hodinu, dobré, že?